s touto debatou provázet. Na úvod mi dovolte, abych vyjádřila přání, že nás sledujete, pokud nás sledujete ve zdraví, že jsou také zdraví vaši nejbližší, vaši přátelé, vaši kolegové. Nicméně tuto debatu nebudeme věnovat covidu, byť teda covid je jedno z hlavních témat těchto dní, ale já jsem dospěla k závěru, že se dějou další důležité věci a důležité události, takže jsem se rozhodla tuto debatu věnovat nedávnému rozhodnutí Ústavního soudu, který zrušil několik paragrafů volebního zákona a následnému aktuálně probíhajícímu politickému vyjednávání o nové podobě volebního zákona. Z toho aktuálního dění včera vláda Andreje Babiše schválila dvě varianty novely volebního zákona a teď se tedy znova tedy pokračuje to politické vyjednávání. A toto téma tento večer zde v knihovně proberu s mými milými hosty, s jedním osobně, což mě velmi těší, a se dvěma na dálku, což mě také velmi těší, že přijali moje pozvání. Takže pozvání přijala Zuzana Vikarská, právnička a vysokoškolská učitelka, která učí mimo jiné na právnické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Dobrý večer. Dobrý večer. Z Masarykovy univerzity je rovněž Michal Pink, politolog, působící na fakultě sociálních studií. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Také děkuji. A na vysoké škole, a to na vysoké škole CEVR institutu, učí také politolog a také vysokoškolský učitel Ladislav Mrklas. I vám díky, že jste přijal pozvání a dobrý večer. Dobrý večer, také děkuji za pozvání. Díky moc. Tak pojďme hned na to. Já jsem si vlastně tu debatu rozvrstvila do dvou takových základních částí. A než vlastně ještě se k tomu dostaneme, tak ještě mě napadly vlastně dvě poznámky. Jedna je technická, neudělala jsem to úplně na začátku, udělám to nyní. Ráda bych se omluvila za malé zpoždění, se kterou ta debata začala, takže za to se omlouvám. A druhá poznámka směřuje k možnosti klást otázky. Tuto možnost jsme při minulé debatě poměrně úspěšně vyzkoušeli. Ta možnost je taková, že můžete do debaty pod ten stream, v němž nás sledujete na Facebooku, tak můžete napsat komentář a do toho komentáře tu otázku vložit. A já se pak v nějaký moment té debaty do těch komentářů podívám a některé z vašich otázek našim hostům položím. Takže díky za toto. No a když jsem teda mluvila o těch dvou, řekněme, kapitolách, tak ta první se týká konkrétně Ústavního soudu a u toho bych teda s dovolením začala. Ústavní soud byl za tu dobu, která uplynula od toho rozhodnutí, poměrně ostře kritizován. A to jak odbornou veřejností, tak vrcholnými politiky, tak celou řadou dalších aktérů, novináři ku příkladu. Takže moje první otázka zní, máte pocit, že to rozhodnutí do značné míry přelomové by mohlo nějakým způsobem oslabit důvěru v ústavní soud, nebo případně již tu důvěru oslabilo? Můžu začít? Prosím. Vlastně poznámkou nebo nadějí, že nikoli. To rozhodnutí mluví podle mě substancí, která je hodně kvalitní, což je důležité pro začátek. Neříkám, že to omlouvá ten dlouhý čas, který to trvalo. Myslím si, že je dobré, že se o tom mluví, že se na to upozorňuje. 3 roky konec konců nejsou úplně málo. Taky proto ale existuje vysvětlení. Neříkám, že je to omluva, ale existuje proto vysvětlení. Takže vlastně pokud je to rozhodnutí kritizováno, tak je důležité odlišit, co kritizujeme. Jestli kritizujeme ten obsah, který, pokud to správně sleduju, tak tolik kritizován není. Spousta expertů, jak z řad právníků, tak i politologů, vlastně připouští a souhlasí s tím hodnocením toho volebního systému nebo spíše s jeho kritikou ústavním soudem. Pokud budeme mluvit o tom načasování, případně o vztahu k předchozí judikatuře, tak tam samozřejmě některé z těch námitek můžou být oprávněné. A nicméně, když se teda u toho velmi krátce ještě u vás zastavím, to, že ústavní soud tedy takto otálel, řekněme, což už teda je nějaké hodnotící sloveso s tím rozhodnutím a skutečně ho vynesl poměrně krátce před volbami, tak není toto důvod a je to teda terč velké kritiky pro to, aby se ta důvěra právě v tuto instituci nějakým způsobem mohla nalomit?
Já tomu rozumím, mně se úplně nelíbí to slovo otálel, protože by to znamenalo, že tak jako se mu jako nechtělo rozhodnout. Já myslím, že to je rozhodnutí, které právě podle toho obsahu je vidět, že se psalo dlouho, taky to není myšleno tak, že se psalo 3 roky. On ten soudce zpravodaj měl jako stovky, ne-li tisíce jiných věcí k napsání jak přečtení, mezi jiným i plenární nálezy právě ať už ve věci Lex Babiš nebo těch potravinových bank a tak dále. To znamená, to není jako 3letá práce. Ta práce ústavního soudu má nějaká pravidla, nějaké načasování, takže já bych se možná zkusila ohradit vůči tomu slovu otálel. A co se týče té legitimity, jako rozumím těm argumentům, ale myslím, že by to snad nemělo oslabit legitimitu ústavního soudu. Stejná otázka pro Michala Pinka a Ladislava Mrklase. Co si myslíte, že toto rozhodnutí udělá s důvěrou v ústavní soud? A rozdělili byste, podobně jako Zuzana Vikarská, tu otázku na obsah toho rozhodnutí a to načasování? Pokud se týká za mě, tak já bych to také rozdělil. Protože volební zákon, to, že není dokonalý, víme už dlouhou dobu a více než 2 desetiletí se kritizuje z různých pozic. Je otázka, jestli to, kam se v tuto chvíli vydá, tak bude jeho zlepšení. Já si myslím, že to tak nemusí být. A potom samozřejmě ve chvíli, když ústavní soud zasáhne takto těsně před volbami, tak myslím si, že pro Český rozhlas jsem řekl, že pro běžného člověka je to něco podobného, jako když máte už projekt na dům, máte vykopány základy a v tu chvíli vám soud zruší to vaše stavební povolení a vy musíte předělat projekt. To znamená, že v tuto chvíli už nevím, jak daleko byly rozjeté ty přípravy na ten volební proces z hlediska vnitrostranického života. Toho, jak naplánovat kampaň, jak se stavit kandidátní listiny, jak se na volby připravit. A to je to, co v tom způsobí ten největší, bych řekl, zmatek, nejistotu a potom i třeba vedlejší výsledky, které jsme si moc nepřáli, aby tady byly. Myslím, že toto vše, o čem mluvíte, že skutečně by mohlo znamenat, že to postavení ústavního soudu jako vážené instituce, která dohlíží tedy na ústavnost, by mohlo být nějakým způsobem oslabeno, podlomeno. Netroufnu si říct, jestli oslabeno, ale na oblivě mu to nepřidá. A stejná otázka pro Ladislava Mrklase. Jak vy to vidíte? Výsledně odlišoval od sebe obsah, který v zásadě je asi správný. Ten dosavadní volební systém byl takovým jakýmsi hybridem, který prostě v různě velkých volebních krajích plodil různou míru proporcionality a způsoboval čas od času poměrně jako zajímavé volební výsledky, které zrovna nepomáhaly k tomu, aby tady byla nějaká politická stabilita vlády a podobně. Takže to rozhodnutí v zásadě vítám. Já jsem velmi skeptický k tomu, co teď vzejde z té následné debaty. A to právě proto, a teď se dostávám k té druhé části, k tomu načasování. Ono samozřejmě by v tuhle chvíli bylo dobré, kdyby byl dostatečný čas na to, aby vzniknul nový volební zákon, který bude kompromisem, ale opravdu kompromisem takovým jako vyhádaným v tom dobrém slova smyslu, kde se protnou zájmy malých, velkých stran, řekněme spíš vůdcovského typu a stran s hodně demokratickým vnitřním procesem. Zkrátka a dobře, že se najde nějaký kompromis, který vydrží déle. Já se trochu obávám, že nakonec tady vznikne další takový jakýsi hybrid, trošku nějaký paskvil, nebo dort pejska a kočičky, se kterým se ne všichni zotožní a následně bude znovu napaden, až k tomu přijde nějaká první příležitost. A to si myslím, že už by byl opravdu proces, kdybychom se mohli dostat do nekonečných úprav volebního systému a to by neprospělo nikomu, ani té politické scéně, ale pochopitelně ani asi příliš ústavnímu soudu, jakožto strážci té ústavnosti. Tomu ještě možná jedna poznámka, jestli se to dotkne té důvěry a autority. Nemyslím si, že tohle je jedno rozhodnutí, ale faktem je, že ústavní soud teď bude asi jako na běžícím pásu vydávat jiné nálezy. A tady si myslím, že v kontextu toho se může stát, že ta autorita může do jisté míry upadnout, protože bude asi čas od času vstupovat
na velice tenký led, protože se bude vstupovat do procesu. Konec konců to včerejší nález je to pro nějaká oštrovka a čeká, myslím, že jsou ještě řada podobných poměrně složitých situací. Vždycky nálezy související s pandemií, nikoli teda s volebním zákonem. To znamená, že ten celkový kontext, ve kterém ústavní soud se nachází. Ano. Ono to zkrátka v tom kontextu potom může vypadat, jako, že ten ústavní soud se stává velmi aktivistickým a vstupuje do řady věcí, které jsou prostě hodně politické. Čímž se říkám, že to tak je, ale prostě ten obrázek o tom jeho rozhodování samozřejmě tímhle směrem se může ubírat pak, že budou dál pokračovat podobné rozhodnutí, jakože pravděpodobně bude. K té podobě že volebního zákona, k tomu politickému vyjednávání se dostaneme, nicméně já bych ještě chvíli ráda zůstala u toho ústavního soudu a právě u té otázky, která mě vlastně přijde v tomto kontextu zajímavá, do jaké míry vlastně ústavní soud má hledět na nějaký širší společenský a politický kontext, do kterého vstupuje to jeho rozhodnutí. No má si toho být vědom. To je asi takový základní předpoklad. Myslím si, že jako ve váku nerozhoduje, ví to. Může si to dovolit možná u ústavních stížností, kdy řeší nějaký problém jednoho stěžovatele nebo stěžovatelky, tak tam asi trochu může jako nemyslet, ač taky neúplně. Jo, vlastně jako spolu tvoří právo. Ale když vystupuje jako negativní zákonodárce, což je i tenhle případ, tak tam pořád je to slovo zákonodárce. On prostě tvoří pravidla. Ten nález sám říká trochu něco jiného. Ten říká, že tohle není rolí ústavního soudu. Na druhou stranu, já s tím úplně nesouhlasím. Já si myslím, že když vystupuje jako negativní zákonodárce, tak na to myslet musí, protože prostě stanovuje ta pravidla a nastavuje ta pravidla chování pro budoucnost. Co by dělat ale neměl, je nahradit vůli té parlamentní většiny svou vlastní. Jo, tam samozřejmě je ten limit, že jako hledět do budoucnosti má, ale pořád má jednat v rámci toho ústavního pořádku. To znamená nerušit zákony, protože se mu politicky nelíbí, ale prostě proto, že jsou problematické z pohledu ústavního pořádku. Mm-hmm. A to si myslíte, že v tomto případě ústavní soud udělal? To si myslím, že udělal. Jo, tady ho budu hájit, protože nemyslím si, že by čekal a sledoval preference politických stran nebo koalic a že by jako vyčkával a pak by si v určitou chvíli řekl, tak teď je to rozdělení v té poslanecké sněmovně takové, že teď to vydáme. Jo, tohle opravdu, možná jsem naivní, ale tohle si opravdu nemyslím, že ústavní soud dělá. Takže v tomhle ohledu to rozhodnutí politické není, nepodezírala bych z toho ústavní soud. Mm-hmm. Nicméně má politické dopady, to znamená, že to vlastně asi nedílná součást toho rozhodování ústavního soudu v těchto otázkách, takže vlastně tam se tomu nevyhne ten soud. Jo, ale to je jeho práce, s tím se počítá. To je vlastně nastavení toho soudu, který jako je politický jako strukturálně nebo institucionálně už jen tím, že má tu pravomoc rušit ty zákony. Jo, nemůžete jako říct, že se ho politika netýká, že vůbec nemá hledět směrem do Prahy a zajímat se o činnost poslanecké sněmovny a senátu, protože takhle ta instituce prostě není nastavená. Takže dokud budeme říkat, že je politický takhle, tak je to v pořádku. Jakmile bude politický názorově nebo skrz nějaké tlaky, tak to bude problém. Já jsem také vlastně v té souvislosti, mě napadá, když to ještě jako kdyby se rozkročím od té důvěry a úplně se jako kdyby podívám na otázky dělby mocí a nějaké základní demokratické principy, tak máte pocit, že se těmi výroky, specificky třeba prezidenta nebo premiéra Babiše, případně ministryně spravedlnosti Marie Benešové, tyto základní principy nějak stírají, nebo že oni ukazují, že úplně nechápou, jaká je třeba role nezávislého soudnictví? Řekla bych, že ano, že to nechápou, že tohle bylo jakoby za hranou. Vlastně všechny, které jste jmenovala. Jo, to je něco, co já myslím, že na to upozorňuje i literatura, která teď vychází o ohrožení demokracie, demokratického právního státu, že když se děje tohle, že ti političtí aktéři takhle otevřeně, kriticky, leckdy až nenávistně vlastně, nebo mluví o ústavním soudu a podezírají ho a říkají tyhle ty soudy, které jsou podle mě jako extrémní, že to je nějaká politická trafika, výměna za nějakou další budoucnost, tak to teda zcela jistě není v pořádku.
roku. Navíc, když to není nějak podložené, což v případě ministryně spravedlnosti Marie Benešové, která v rozhovoru pro Mladou frontu dnes opakovala tady ty spekulace a opět tedy dodala, že proto nemá žádný podklad. Tak se obracím se stejnou otázkou na Ladislava Mrklase a Michala Pinka, že ta důvěra přece jenom, pokud na ústavní soud útočí vrcholní politici takovýmto způsobem, tak to může mít nějaké následky pro vnímání toho soudu u veřejnosti každopádně. Tak mám začít já. Tak já bych v první řadě možná ještě odlišil. Jedna věc je kritika, nějaká verbální, druhá je případné nerespektování, které bych samozřejmě považoval za daleko zásadnější. To, že přijde kritika, to se asi dalo čekat, konec konců výroky, zejména pana prezidenta na adresu všeho možného i nemožného z hlediska dělby moci z poslední doby, tady jsou, myslím, celé evidentní jeho výroky na adresu ústavních zvyklostí a podobných záležitostí. Myslím, že se to dalo očekávat. Kde mě to trochu překvapilo, přece jenom byla reakce premiéra Babiše, protože vlastně úplně nevím, z jakého důvodu on se pustil do takové kritiky. Myslím si, že mu prostě jednoduše ruply nervy v tu chvíli a on jak je pod tím velkým tlakem, tak se zkrátka dostal do takové situace, kdy to úplně nevydržel. Na druhou stranu bych to opravdu nepřeceňoval v tom smyslu, že by to mělo nějaký zásadnější vliv. Samozřejmě, že jsou tady vykopány nějaké příkopy v té společnosti a v tom politickém boji, který se povede letos a který bude, myslím, opravdu mnohem bezprecedentní, tak se asi budou dít věci, které budou hodně velkými přešlapy. Ale z hlediska nějakého obecného jakoby nerespektování toho ústavního soudu, já si dokonce myslím, že to možná autoritu toho ústavního soudu může posledku spíš posílit. To, že se zkrátka a dobře nebojí i kontroverzních rozhodnutí a dokonce tak, jak byl kritizován, a já jsem ho taky kritizoval za to načasování, tak si zkrátka zatím stojí a nebál se v tuhle chvíli prostě udělat takové rozhodnutí. Já si myslím, že to té jeho autoritě spíš si vylepší. A myslím si, že to je obecně dobře. Takže opravdu bych to nějak jako nepřeceňoval. A rozhodně bych to neviděl jako nějaké přestupování principů dělby moci. To si myslím, že to bychom byli opravdu hodně daleko. Mm-hmm. Michal Pink by rád ještě dodal k tomu něco. Ano, když se na to podíváme, tak jak už tady zaznělo, to, že prezident republiky, premiér si v některých momentech vykládá svým vlastním způsobem principy politického systému a vyjadřuje se nějakým způsobem k tomu, jak on by to měl správně vidět a tak dále. Na to jsme si už zvykli. A dalo se očekávat i, že ve chvíli, kdy přijde ze strany ústavního soudu takovéto rozhodnutí, takže bude nějaká reakce. Samozřejmě, jestli byla adekvátní nebo ne, to je už věc druhá. A tak, jak tady už zaznělo, zatímco to načasování, si myslím, a rozhodnutí ústavního soudu mu nějakým způsobem na oblibě nepřidalo, tak tato reakce politiků mu může naopak pomoci. A být ústavním soudem, tak jsem na to dobře připravený, abych věděl, že si stojím za svým a abych to nějakým způsobem vyargumentoval následně tak, abych v soutěži vlastně s tou továrnou PR-ovou vlády, premiéra, jako ústavní soud dokázal ustát. A v tu chvíli je to pro něho opravdu zajímavá výzva a zkouška, kdy může nějakým způsobem na sebe upozornit v pozitivním slova smyslu. Tak jak ta argumentace, která z ústavního soudu teď zaznívá, tak vám přijde, že to teda potvrzuje tady tu vaši tezi, že by měl být teda dobře připraven argumentačně? Obecně si myslím, že tam rezervy ještě jsou. Samozřejmě jako ta argumentace tam je, nějakým způsobem vystupuje, ale když se dlouhodobě dívám na otázky prostě ústavního soudu, tak přece jenom to zapracování na argumentaci na tom, abych to dokázal pojmout široké veřejnosti, která se nějakým způsobem na to dívá, tak, aby to přijala, odpustil by si odbornou terminologii, hovořil by daleko nějakým otevřenějším, jasnějším jazykem,
tak, aby to prostě široká veřejnost přijala, pochopila a věděla, proč ústavní soud takto rozhodl. Neříkám, že s ním musí souhlasit, ale obecně, aby i třeba obecná justice hovořila jazykem, který bude srozumitelný široké veřejnosti. Takže by ústavní soud měl zapracovat na svém PR-ovém oddělení, říkáte. I když ano, nevím, to dlouhodobě. I když tak, jak znám právníky a právničky, tak ti zrovna občas s tím jednoduchým jazykem právě ne úplně jsou z toho nadšení z té představy, protože právě pro ně je přesnost toho právního jazyka důležitá. Že Zuzano, to potvrdíte určitě. Já bych se možná tady ústavního soudu opět zastala. Asi to bude moje role dneska. Protože si myslím, že třeba role těch tiskových zpráv a facebookového profilu nebo vůbec profilu na sociálních sítích tohle plní. Jo, ten ústavní soud se nemůže úplně jako vzdát té odborné právní terminologie, ty nálezy leckdy jsou jako, nemusí být každý jeden nález srozumitelný pro každého občana, ale vlastně ty důležité nálezy, ta důležitá rozhodnutí mají svoji tiskovou zprávu, mají svůj jako krátký nějaký příspěvek na sociálních sítích a já znám třeba hodně neprávníků, kteří tohle sledují, čtou a rozumí tomu. Jo, a myslím si, i kdybychom srovnali třeba ten takzvaný velký volební nález z roku 2001 a ten ještě větší volební nález z roku 2021, tak když srovnáme jazyk, kterým jsou psané, tak tedy jako vyhrává ten recentnější. Opravdu jako mnohem srozumitelnější. Mně se třeba četl, jako ten úvod byl docela náročný, ale jakmile jde o ty důležité věci, v čem je tedy problém v tom volebním systému, je tam mnohem méně cizích slov, jsou tam kratší věty a je to podle mě čtivější a to výrazně. Takže ústavní soud zapracoval v posledních 20 letech na výrazně na té PR-ové stránce, na té srozumitelnosti. Já mám ještě nicméně jednu otázku k ústavnímu soudu a k tomu rozhodnutí. Nakolik je pro vás byl důležitý ten okamžik toho disentního stanoviska? My víme, opět jako právní laik, já to také vím, že disenty jsou běžné. Nicméně skutečnost, že těch soudců bylo víc a že ten tón toho jejich disentu byl poměrně ostře formulován, tak hrál nějakou důležitou roli podle vás? Teď to teda směřuji takhle do pléna, dívám se na vás, Michale, Pinku. Takhle, samozřejmě, že ten disent tam přítomný byl, ale troufnu si říci, že už velká část společnosti ho nevnímá. Že prostě byl nějakým způsobem v té společnosti živ bezprostředně po jeho zveřejnění, že nějakým způsobem je tam přítomný do budoucna a že ta čtveřice se nějakým způsobem od toho nálezu vymezila. Ale jako do budoucna si myslím, že můžou být disenty ještě horší. Když se podíváme do minulosti, tak se také najdou. Takže je to nedílná součást práce ústavních soudců a přece jenom je to víc hlav, víc vít, takže tam máme i víc názorů. Bral bych to jako opravdu nedílnou součást výstupu ústavního soudu. V jaké to tedy zaznělo tentokrát? Ano, i v takovéto podobě. Jo. Samozřejmě je otázka, jestli to mohlo být napsáno trošku jinak, jo. Jestli třeba ta podoba, která je zveřejněná, není ještě dokonce derivát toho, co bylo připravováno. Jo. To v tuto chvíli nevím. A opravdu si myslím, že jako bych z toho nedělal, nepřeceňoval bych to moc. Mně se ten žánr nelíbí. Jo, mně se nelíbí ten tón, protože když se zamyslíme nad tím, co je rolí disentu nebo vůbec těch odlišných stanovisek, tak je to jako pozvednutí úrovně té diskuze toho soudu. Takže jednak má smysl, aby ti soudci o tom mluvili nejprve spolu, až pak vůči veřejnosti, což pokud to správně chápu a taky jako z médií jsou tam střípky toho, jak to vlastně všechno bylo, můžeme věřit jedním nebo můžeme věřit druhým. To, co se mi nelíbí, je, že vlastně věci, které mají zůstat uvnitř toho ústavního soudu, se nám teď dostávají ven. A vlastně takový první moment byl ten volební nález, další moment byl ten včerejší nález a vlastně hodně se to jako vyostřuje a vyhrocuje. Jo, a jako jo, pro účel nějaké senzace a nahlédnutí pod pokličku ústavního soudu to veřejnosti sloužit může, ale tam bych se více bála té delegitimizace. Jo? Proč si to neřeknou ti soudci a soudkyně jako mezi
sebou, proč to potřebují si takhle vzkazovat veřejně. Jako ten žánr asi je volnější než u soudních rozhodnutí v minulosti, jak říkal právě i pan kolega, tak byly disenty, měly svůj vlastní žánr, slavný tímhle byl soudce Balík, který právě jako psal velice odlehčeně a psal třeba jako v jiných jazycích nebo jednou větou nebo jedním slovem. Je to fajn, pobaví to. To jsou ideální disenty o jednom slově, to ano, je sen ano. Každého novináře. A sen každého studenta, tak jo? Milují to studenti, rádi o tom diskutují. Tohle mi nevadí, to není to, co myslím tónem. To, co myslím tónem, je vlastně jakoby odkrývání těch vnitřních věcí a tam prostě se mi to nelíbí. Chápu, že teda myslíte specificky ty informace, co zaznělo, kdy byl předložen ten disent, jak vlastně probíhala ta vnitřní debata, jo. Což se řešilo. To kdy je podle mě na hraně. Jo, je legitimní upozornit na to, měl jsem málo času na svou práci. Tam tomu ještě rozumím. Komentovat předchozí verze rozhodnutí ústavního soudu v disentu k něčemu, co už ale vypadá jinak v té finální verzi, vlastně ničemu neslouží. Jo, ten čtenář, ten adresát toho rozhodnutí si nepřečte to dřívější rozhodnutí, protože je to součást toho procesu, který není veřejný. Stejně jako odkazovat na zápis z pléna v tom disentu je taky asi zbytečné. Jo, to je adresátem něčeho takového, jsou pak ti soudci, nikoli ta veřejnost a tam už je to, myslím, jako za hranou toho, co má disent dělat. A v tomto směru teda myslíte, že to disentní stanovisko, o kterém tedy mluvíme, je nějak jiné než právě ty předchozí, kdy se takto, opět když to tedy novinářsky přeženu, pere to vnitřní soudní prádlo na veřejnosti, se to prostě nedělo v minulosti? Nedělo. Jo? Mě nevadí, nebo nevím o tom, že by se to dělo v takovéhle míře. Mě nevadí i velice ostrý nesouhlas substantivní, protože to vlastně jako dělá to právo lepším. Dělá to, vlastně jako jsou i takové názory, že disenty jsou delegitimizační, protože jako ubírají přesvědčivosti té většiny. Ale nemyslím si, že tomu tak je. Pokud ten čtenář z toho má dojem, že ti soudci si o tom promluvili a i po té rozpravě mají pořád jako jiné právní názory, tak pak ta zpráva pro toho adresáta je, že tenhle ten právní názor měl většinu a o tomhle můžeme dále diskutovat. Jo? A stalo se to v minulosti, stalo se to i ve volebních věcech zpátky někde v 90. letech volební kauce. Tyhle ty věci, kdy opravdu v horizontu několika let ústavní soud vlastně se změnil směr a vzal to z těch disentů a pracoval s tím dále a to je v pořádku. Mm-hmm. Jo? Ale to praní prádla, jak jste to hezky nazvala, to už v pořádku není. Ano, tím mi nahráváte na moji další otázku. Jo, já vlastně teda ještě uvědomuji, že jsem nezměnila jednu věc. Já mám ty otázky v telefonu, takže když se tady takhle během debaty dívám do telefonu, tak si nekontroluju svůj Instagramový účet, nicméně nahlížím do otázek. A moje další otázka právě zněla, že postoj ústavního soudu k ústavnosti těch volebních pravidel nicméně se vyvíjí v čase. On byl jiný v minulosti. Takže ta otázka potom zní, neměl by tedy ústavní soud rozhodovat konzistentně? Není to jeho hlavní úloha? Jestli bych mohl, myslím si, že ve věcech volebního systému určitě ano. A má to i souvislost vlastně s takovými obecnými politologickými, já nebudu říkat poučkami, ale prostě nějakými základními body, které se těch volebních systémů týkají. Jeden z nich je samozřejmě to, že volební systém by měl být záležitostí relativně stabilní. Mělo by to být něco, s čím se společnost postupně zžije a lidé se budou moci rozhodnout, jestli vlastně dávají přednost volbě srdcem, to znamená toho, co je jim nejbližší, nicméně s rizikem, že volí někoho nebo nějakou stranu, která nakonec nebude vlastně je reprezentovat, protože prostě neprojde tím sítem. A nebo jestli volí více rozumem. No a jestliže ten volební systém bude měněn, a to je to, o čem jsem mluvil na začátku nějak příliš často, protože se prostě mimo jiné kvůli třeba zásahům ústavního soudu bude měnit často, tak potom nic takového nenastane. A samozřejmě proto je potřeba, aby ten ústavní soud měl jakousi konzistentní politiku v tomhle slova smyslu, konzistentní názor. A tam je třeba zajímavé samozřejmě to aditivní kvorum. No, když si vzpomenete na rok 2000, kdy, no, 2001, kdy rozhodoval ústavní soud o té tehdejší reformě volebního systému, tak ani někteří její tvůrci nebyli příliš nadšení právě tím aditivním kvorem. A říkali, že to,
to už pro ně samotné, jakkoliv byli tvůrci nebo původci toho, tak pro ně bylo přes čáru. Protože prostě bylo naprosto účelové, bylo to účelové vůči existující čtyřkoalici a tak dále. Prostě bylo, ta účelovost ta byla naprosto rysí v tomhle případě. A ústavní soud zrušil ledacos, ale aditivní kvorum nechal. A teď po těch 20 letech ho najednou zrušil. Jo? A to je samozřejmě věc, která je jako velmi, velmi složitě podle mě argumentovatelná, jak to, že v tak zásadní věci se to stanovisko ústavního soudu změnilo. Jinak si myslím, že v těch ostatních věcech tam ta konzistence relativně je. Ústavní soud drží 5% hranici, což je, myslím, jako velmi, velmi podstatná věc. A je tady mimochodem vidět i do značné míry ten rukopis německého ústavního soudu, kterým se ten český hodně v mnoha směrech řídí. Takže určitě konzistence v oblasti takových věcí, jako jsou ty institucionální nastavení, tedy volební systém a vůbec takové ty organické zákony a podobné záležitosti, je něco, co je naprosto potřebného a bez čehož vlastně upadne ten systém do ještě většího chaosu, což si myslím, že my už zažíváme takhle dost velký chaos. A ještě kdyby v tom ústavní soud měl tomu přispívat, bylo by to velmi nešťastné. A jedna změna za 20 let je příliš časté, nebo to ještě spadá do toho ranku pozvolného nebo akorát změny? Tak jedna změna za 20 let, jako nezapomeňte, že ten stávající, nebo ten volební systém, který platil až do tohoto rozhodnutí ústavního soudu, tak vlastně vzniknul taky, ale na základě minulého rozhodnutí ústavního soudu, jo? Čili které sice nedostalo politickou stranu do takové časové tísně, jako tohle rozhodnutí, ale taky to byl takový zvláštní kompromis, který tehdy byl nalezen a výsledkem byl poměrně jako hybridní, kritizovaný a oprávněně kritizovaný volební systém. Takže ona jedna věc je ta četnost, druhá věc je, že vlastně to naše volební zákonodárství, ten ústavní soud evidentně jako ovlivňuje velmi zásadně, dokonce možná zásadněji než celá politická scéna jako taková. Takže to je potřeba jako takhle vnímat. Ano. A Michal Pink chtěl reagovat? Ano. Slyším vás. Já teda bych řekl, že v oblasti prostě volebních zákonů ústavní soud představuje třetí komoru českého parlamentu. Když se totiž podíváme na oba dva zásahy, jak před 20 lety, tak dnes, tak bych řekl, že to je Senát Římská 2 spolu s prezidentem, protože prostě do toho zasáhne výrazným způsobem, víc jak ta politická reprezentace. A jestli je změna častá nebo ne, tak jsou tu země v Evropě, jako třeba Itálie, kde se to mění daleko častěji. A vedlejším výsledkem je potom deziluze voličů, kteří o to víc nějakým způsobem věří populistickým stranám a ztrácejí důvěru k těm etablovaným politickým elitám. Ať už si o nich myslíme, co chceme. A nebo potom je tady Německo, případně Francie, obzvláště v tom Německu, kde ty pravidla jsou dlouhodobě zavedená a mají respekt vůči vícero aktérů. A vlastně v tuto chvíli už jsme viděli, že politické strany zareagovaly na ten volební systém a začaly vytvářet předvolební koalice. To třeba by v tu chvíli odstranilo ten problém, na který oni si nějakým způsobem stěžovali. Jo? Takže z toho důvodu bych se snažil, aby se došlo k nějakému dlouhodobějšímu prostě volebnímu zákonu, který bude splňovat pro voliče snadnou pochopitelnost a který bude přijatelný na vícero stranách. A ne, že bude jednou vyhovovat té těsné většině 122 hlasů na půdě poslanecké sněmovny, těsné většině na půdě Senátu, projde nějakým způsobem i v případě ústavního soudu. A vydrží nám 10-15 let a poté zase se změní. Jo? To není úplně ideální. Nicméně ještě k té konzistentnosti těch názorů, tak jakkoliv lze asi souhlasit s pohledem, že právě tato základní pravidla by měla být co nejstabilnější, aby se v nich všichni orientovali, tak nepatří nicméně to, že nějaká instituce, nějaké těleso mění svůj názor na věci čistě k přirozené existenci, třeba právě i ústavního soudu?
Ano, i názory ústavního soudu se nějakým způsobem mohou vyvíjet. Přece jenom je to 15 členů, kteří mají nějakým způsobem svůj názor. Vidíme, že jsou tam i názory odlišné od toho většinového stanoviska. Takže nějakým způsobem ta konzistence tam není dokonalá, jak bychom si třeba představovali, ale i ta změna je nedílnou součástí toho procesu, který prostě s tím volebním zákonem máme. Jestli to můžu ještě doplnit, když dáme bokem ty sčítací klauzule pro koalice, tak vlastně já budu teď trochu formalistická, ale ústavní soud vlastně jako kromě téhle jedné věci nikdy názor nezměnil v tom smyslu, že když rozhodoval o věci samé, tak to bylo vlastně v tom velkém volebním nálezu před těmi 20 lety a bylo to nyní. Jo? A jakoby substantivně říká velice podobné věci. Když budeme do toho volebního systému přidávat nějaké jako posilující prvky, které ho oddalují od toho poměrného systému, tak to bude problém. To, že mezi tím jsou nějaká usnesení, a to je důležité, usnesení, nikoli nálezy, které říkají, zdá se opak, tak jako říkám, jsem formalistická, zdá se, že drží ten volební systém a aprobují ho, ale důvod, proč ho nezrušil ten ústavní soud mezi těmi 20 lety, mezi těmi nálezy, je, že vždy ten navrhovatel, který přicházel k ústavnímu soudu, tak nebyl v té pozici, aby ústavní soud mohl v komplexnosti se na ten volební zákon podívat a hrát roli té třetí komory, jak tady zaznělo. Jo, tu roli opravdu hrál pouze před 20 lety a před těmi několika týdny. Takže v tomhle smyslu není nekonzistentní, ještě jednou opakuju z toho formálního hlediska, ač to může vysílat smíšené signály. Mm-hmm, rozumím. Teď bych teda přikročila k tomu, co se tedy aktuálně děje po tom rozhodnutí. A možná bych zmínila jednu událost, která, že jo, zejména v té dnešní době ty události se dějí v tak překotném tempu, že jeden týden nevíme, co se stalo minulý týden, nicméně já bych se krátce zastavila u toho okamžiku úplně na začátku toho jednání, kdy se zdálo, že politická scéna dospěje rychle k široké dohodě. Tam to vypadalo, že se strany rychle domluví nad tím lidoveckým návrhem, který už teda ve sněmovně leží. Tak moje otázka zní, a nakonec tak to nedopadlo tedy, takže moje otázka zní tak trošku novinářsky, mysleli jste, nebo byli jste překvapení, že se ta široká shoda nepovedla, jak to vypadalo, tak jako ne úplně, není příliš obvyklé v české politice, aby takto rychle se takto široce ty strany dohodly. A jak rozumíte tomu, kdo tu dohodu, a teď opět budu volit teda opatrně slova, ne zablokoval, ale kdo ji teda znemožnil. Bylo to konkrétně tedy hnutí ANO, SPD a tedy Trikolora, pokud budeme počítat ty sněmovní strany, byť teda Trikolora nebyla přímo zvolena jako tento subjekt. Takže když zopakuju svoji komplikovanou otázku, byli jste tedy překvapení z toho, že ta dohoda se nakonec nepovedla a tím, díky komu se nepovedla? Michal Pink kroutí hlavou, nebyl překvapen. Já jsem rozhodně překvapen nebyl, protože ve chvíli, kdy ústavní soud zasáhl tak, jak zasáhl, tak mi bylo jasné, že marketingové a populistické strany budou mít zájem prosadit jeden volební obvod, který jim z hlediska jejich strategického plánování předvolební kampaně přijde nejefektivnější. A to máte pocit, že teď se to naplňuje? To se k tomu asi dostaneme později, že jo, k těm ano, návrhům vlády. Když se podíváme, tak jeden z těch dvou návrhů, ten takový je, kdežto návrh, který prostě lze označovat za lidovecký, nebyl ten, který by plně zapadal do prostě plánování předvolebních strategií tohoto typu politických stran. Ano. Ladislav Mrklas, vy jste se nadechoval? No, pak samozřejmě je potřeba si uvědomit taky trošku nějakou technickou rovinu toho. Takže ono v okamžiku, kdy padlo to rozhodnutí, tak teprve na úrovni těch politických stran vznikaly nějaké týmy, které začaly počítat. Že? Když to řekneme velice, velice jednoduše, viděli jsme ty propočty, které měl po ruce Andrej Babiš a které vyšly na jednom serveru nejmenovaném. Určitě něco podobného mají všechny politické strany a to chvilku trvá samozřejmě a taky chvilku trvá nějaké vnitřní dohadování, notabene v okamžiku, kdy tady máme dneska dvě koalice
a to koalice vlastně stran, které jsou na tom z hlediska svých potřeb, samostatných potřeb a těch koaličních poměrně dost odlišně. No. To znamená, že i uvnitř se těch stran a těch koalic se hledal určitý kompromis a podle mě to ještě zdaleka neskončilo. Takže já myslím, že je jenom logické, že po tom prvním takovém tom, no ano, musíme se rychle dohodnout, pak přišla trošku taková ta jako kocovina toho, že ona ta dohoda nebude tak jednoduchá, protože každý zkrátka má nějaké zájmy. Malé politické strany, středně velké, i tedy ano, strany, řekněme, vůdcovského typu, strany postavené hodně na regionální základně, kde existuje velká vnitrostranická demokracie a velká autonomie těch regionálních organizací, které si vlastně primární volby pro sněmovní volby teď dělali úplně samostatně, nikdo jim do toho nezasahoval. Navíc je potřeba kompromis mezi Senátem, sněmovnou, pak jsou tam politické strany, které balancují úplně na hranici těch 5%, tak ty by nejradši do toho vnesly ještě nějaký další jako více proporční prvek, možná by se rádi hráli i s tou 5% klauzulí. Prostě těch věcí je tady celá řada. Samozřejmě i vlastně to kvórum pro koalice, protože koalice zvažuje sociální demokracie, která je na tom velice špatně a ani ta koalice se zelenými vůbec nemusí, pokud to bude otevřená koalice, mít 7%. Prostě je potřeba k tomu přistupovat tak, že po té euforické chvíli, nebo respektive po té depresivně euforické chvíli, přišla potom prostě ta racionální a ty zájmy stran jsou různé. Když jste zmínil ty koalice, já teda musím přiznat, že moje první reakce na to rozhodnutí ústavního soudu, že co mě první napadlo, že se rozpadne koalice Spolu, protože ODS dospěje k závěru, že už tu koalici prostě nepotřebuje. Tak jak říkáte, není to uzavřené, myslíte tím, že není ještě uzavřený ani osud třeba těch koalic? To si ani nemyslím. Já si myslím, že teď je ve hře nějaké společné stanovisko. Je potřeba se taky uvědomit, že vlastně ta koalice má poměrně jasnou většinu v Senátu, takže má z hlediska vyjednávání má výbornou pozici. Takže určitě se bude snažit nejdřív dohodnout uvnitř a pak přijít s návrhem, se kterým se prostě bude muset počítat nebo k němu se bude muset výrazně přihlížet, protože ta pozice Spolu je tady silná a myslím si, že se ukazuje, že to propojení těch stran může být silnější, než se na první pohled zdálo. Nehledě na to, když, jak se to řeknu velmi lapidárně, tak ono těm menším stranám, momentálně zejména KDU ČSL, nic moc ani jiného nezbývá, než se dohodnou, takže je to prostě nějaké umění možného a chtěného dohromady. Ano, právě proto jsem otázku specificky směřovala na ODS, protože lidovci i Topka budou mít velký zájem na to, aby ta koalice přežila. Nicméně ten výrok Martina Kuby, který padl velmi záhy po tom rozhodnutí, který zněl, že padl hlavní, teď ho tady parafrázuji, teď ho necituji přesně, že padl hlavní důvod pro tu koalici, tak tedy utvořil takový velký otazník nad tou koalici. Ale vy teda myslíte, že naopak to spojenectví by mohlo ještě posílit? Já si myslím, že ano. A to je zase třeba vnímat jako v kontextu nějakého vnitrostranického dění v ODS. No, kdy prostě zase tak, jak se dalo předpokládat, jakmile ODS bude mít nějakého hejtmana, tak ten hejtman mu výrazně stoupne sebevědomí a bude se cítit velkým kandidátem na budoucího předsedu. Tak to prostě bylo vždycky u těch. Právě, a to je mimochodem ten rozdíl mezi například ODS na jedné straně a na straně druhé mezi ANO. Jo, kdy je to ta strana toho vůdcovského typu a pak ta strana s těmi silnými regionálními organizacemi, kde prostě ty zájmy na tom, jak vymodelovat ten volební systém, jsou úplně jiné. Ano. A právě proto nad tím přemýšlím speciálně u ODS, kdy vlastně člověk by si řekl, že poté, co se ty pravidla změní, že ten tlak z těch jednotlivých regionálních organizací, případně na odchod z té koalice, mohou být silné, protože jenom čistě z toho mocensky, technicky mocenského pohledu nebo čistě praktického pohledu prostě pro ty regionální hráče a politiky bude víc míst na kandidátkách, pokud ODS bude kandidovat sama. Takže v tomto směru mě právě přišla ODS jako zajímavá k pozorování v tuto dobu. No tak tady asi
Podle mě, a já se omlouvám, že se tak uzurpuju slovo, ale podle mě tady právě bude důležité, jestli se ODS podaří prosadit to, jak ona si představuje ten volební systém, což po mém soudu je prostě volební systém, který zachovává 14 krajů a podobné věci. A systém, který nebude extrémně proporcionální, který přece jenom bude těm větším hráčům přerozdělovat o nějaký ten mandát více, jakkoliv asi jsou si všichni vědomi toho, že ten Damoklův meč té proporcionality a ústavního soudu tady prostě bude pořád už nad nimi viset. Ano. Je vhodné, nebo je lepší, aby takto důležitá změna byla tedy prosazena vládním zákonem, nikoli poslaneckým návrhem? Tak tam jsou rozdíly dva, že jo? Jeden je těch 30 dnů pro vládu, který v případě, že to nevyšlo od vlády, tak vlastně jako se to může prodloužit. Ten druhý rozdíl, jako obecně, teď to myslím obecně, druhý rozdíl může být nějaká kvalita těch vládních návrhů, protože vláda na to má aparát, má na to prostě jako ty odborníky. Nejsem si jistá, jestli ten druhý argument jako je tady přítomný v téhle diskuzi. Nejsem si jistá, jestli jako srovnání lidoveckého návrhu, který už nějakou dobu leží v tom parlamentu a rychle nadraftovaného vládního návrhu opravdu bude tak velké, takže bych tady spíš to viděla tak, že to je pragmatický důvod, že to je vlastně jako hledání těch dnů navíc v rámci těch negociací. Takže tady bych ani tak nemluvila o té kvalitě, jako spíš o nějaké obstrukci, ač možná je to silné slovo. Že jinými slovy hnutí ANO, případně ČSSD si koupili čas navíc, nebo získali čas navíc pro ta vyjednávání? Osobně to tak čtu, ale třeba jim křivdím. Mm-hmm. Souhlasíte s tímhletím pohledem? Ano, a především vláda v tuto chvíli si myslím, že má zájem na tom, aby ten volební zákon měla jeho tvorbu výrazným způsobem pod kontrolou. Čistě, aby mohla jaksi moderovat tu debatu? Aby prostě byla ta, která výrazným způsobem připravené podmínky bude, nechci říct diktovat, ale prostě aby ona byla tím jedním z těch hlavních hýbatelů, aby mohla potom jednak i vstupovat do těch vyjednávání, aby tam vznikl prostor na to, že ona dokáže v tuto chvíli ukázat, že tady nějakým způsobem je, plní svoji roli, plní svoji funkci a zareagovala na to, co nám sdělil ústavní soud. Ono totiž je potřeba si uvědomit, že kromě těch jako velkých témat nebo těch podtémat, těch, o kterých se bavíme, tak v případě, že bude třeba druhé skrutinium, tak tam se s tím otevírá celá řada dalších jako bodů, které bude třeba vyřešit. Jestli budou rozhodovat v tom druhém skrutiniu, jak se budou vracet zpátky ty mandáty do krajů. Kdo o tom bude rozhodovat? Budou to sekretariáty, nebo to bude na základě nějakého jasně daného mechanismu, nakolik se bude přihlížet k preferenčnímu hlasování. Vůbec preferenční hlasování samo o sobě je velká otázka, protože tak, jak je teď nastavené, tak kdyby byl jeden volební obvod, ale konec konců, i když bude 14, bude to druhé skrutinium, tak je potřeba nějak pracovat s těmi preferenčními hlasy. Takže to je spousta prostě drobností a samozřejmě, jestliže ta vláda bude mít k dispozici aparát a bude moct zadávat expertízy na konkrétní věci, tak může být vždycky o krůček dál, než prostě, když to budou poslanci, kteří to budou tak trošku bastit na koleně. Může i spolu učovat líp ten tón té diskuze. Nevím, co by vám řekl poslanec Výborný na výraz bastit na koleně. Určitě by svůj poslanecký návrh hájil, že určitě nebyl vybastlen, ale chápu, co tím myslíte. Když teda se podíváme na ty dvě varianty té novely, se kterou přišel ministr vnitra Jan Hamáček, tak jeden tedy počítá, jak už tady zaznělo, s tím, že by se 14 dosavadních volebních obvodů změnilo na jeden volební obvod. Jan Hamáček i prohlásil, že by to bylo nejférovější řešení, takže nejen ANO, ale zdá se, že i sociální demokracie podporuje toto řešení. Jaké jsou výhody a jaká jsou rizika takovéhoto uspořádání? Když se vlastně podíváme na to, kolik zemí má jeden volební obvod, tak jich moc není, ale je to shodou okolností země, která je nám velmi blízká, a to Slovensko. Takže co si myslíte o tomto řešení?
jeden volební obvod? Já bych řekl, že jeden volební obvod není dobré řešení. Není dobré řešení z toho, že v tu chvíli, tam ještě záleží, jak to dopadne s preferenčními hlasy, ale jeden volební obvod v tu chvíli posiluje moc stranického sekretariátu, upozaďuje regionální organizace a ve chvíli, když si například Karlovarský kraj do této chvíli stěžoval, že byl málo zastoupený a že to tam bylo daleko horší, tak se může stát, že 65% poslanců bude z Prahy, dalších 20 poslanců ze Středočeského kraje a na Jihomoravský, Jihočeský, Karlovarský, Liberecký kraj zbyde výrazně, výrazně menší podíl potom prostě poslanců a budou nám schvalovat zákony, zákonodárci, kteří budou bydlet všichni 30 kilometrů od Prahy. Jo? Takže to je to hlavní riziko, které spatřují v jednom celostátním obvodu, že to posílí moc stranického sekretariátu, posílí to centralizaci a ve chvíli, kdy se podíváme na kandidátní listinu, kde bude 200 jmen plus nějací náhradníci, tak se v ní potom nějakým způsobem orientovat. Volební komise bude přepočítávat nějaké preferenční hlasy. Mně přijde technicky neúplně ideální a samozřejmě to potom bude mít strašný efekt na ten vnitrostranický život, jo? Protože taková krajská organizace Zlínského kraje, jestli se dostane třeba na, já nevím co, 70. místo v tu chvíli, jo, to se jí asi moc líbit nebude. Vy jste, pane Pinku, jsem si všimla, se podílel na textu analyzujícím právě jeden obvod na Slovensku, kdy jste s kolegy propočítávali, jak by vlastně ta situace na Slovensku vypadala, pokud by uspěl některý z mnoha návrhů ten jeden volební obvod zrušit. A musím teda říct, že jste přišli k celkem překvapivému závěru, že by to zas až takový rozdíl nebyl na tom Slovensku. Tak mohl byste možná krátce zmínit tu slovenskou zkušenost? Tam šlo o to, že vlastně jedním z vedlejších efektů jednoho celostátního volebního obvodu je, že může se otevřít snadno prostor pro politické strany na kraji stranického spektra. Na Slovensku konkrétně to bylo Marian Kotleba, který získal prostě zastoupení v slovenském parlamentu. A my jsme se tam snažili ukázat, zdali ve chvíli, když by Slovensko se změnilo na několik volebních obvodů, tak jestli v tu chvíli by se dalo takovouto volební reformou pracovat na tom, aby se posílily ty silnější strany, které velká část voličů nebo největší část voličů chce. A naopak se upozadila ta moc těch politických stran, které potom jsou na okraji a ty jsou nějakým způsobem v případě jednoho velkého celostátního obvodu poté určitým způsobem výrazně zastoupeny a díky tomu docházíme k tomu, co zatím nikdo neřešil. A to, že Česká republika má problém s tím dlouhodobě sestavit jasnou, většinovou a odpovědnou vládní koalici. Když se na to podíváme za posledních 25 let, tak ve chvíli, kdy se nám uzavřou volební místnosti, tak najednou zjistíme, že sestavit 101 hlasů většiny na půdě poslanecké sněmovny bez asistence krajních extrémů, ať už je to SPD, Úsvit, KSČM, se dost často stává strašně komplikovaný. A přesně tak. A to potom je vedlo třeba se Slovensku na řadě dalších politických sebevražd, kdy Béla Bugár a vlastně etno-regionální strana Most Heat si tím, že vstoupila a obětovala se do koalice s Robertem Ficem, víceméně vystavila konečnou ve své prostě politické kariéře. Jo? Takže ten systém, který je nastavený na jeden celostátní obvod, sice nějakým způsobem zajišťuje tu krásnou, pro někoho ideální proporcionalitu, ale vedle toho produkuje celou řadu nezamýšlených důsledků jednání, ze kterých potom všechny může bolet hlava víc, než by si dřív mysleli. Ano. Já myslím, že Slovensko je v tomhle směru dobrý příklad, protože ono to pokračovalo vlastně i v těch volbách, teď těch posledních, které proběhly tam taky. Jednak jsou to strany toho úplně lucovského typu, které tam díky tomu asi uspěly lépe, než kdyby museli vygenerovat x nějakých regionálních vůdců. Nehledě na to, že je potřeba si uvědomit ten efekt, že je něco jiného držet v ruce volební lístek, na kterém je
Vlado Mečiar, nebo u nás Andrej Babiš, a něco jiného je držet v 13 krajích volební lístky, kde tam není. A to samozřejmě psychologicky a i z hlediska profilu voličů tady takových stran může sehrát poměrně důležitou roli. Ale na tom Slovensku z toho vlastně profitovaly i takové formace, jako teď byla strana pana Kisky, která vlastně stála jenom čistě na něm, a v okamžiku, kdy on se rozhodl, že odejde z politické scény, tak ona dneska má 1%, čili je to další vlastně nějaký mrtvý člen té současné vládní koalice. A mimochodem to skládání vlád na Slovensku, to je taky kapitola sama pro sebe. Vidíme, jaký neuvěřitelný slepenec tam vlastně vznikl po těch posledních volbách. A podle mého soudu z velké části to bylo právě i díky tomu efektu toho volebního systému, té velké závislosti jednotlivých poslanců na těch lídrech, ať už ti lídři byli skutečně ti autoritáři, anebo to byli ti přirození lídři, kteří tam tu stranu nějakým způsobem vytáhli. Rozhodně bych se do toho experimentu u nás nepouštěl, nehledě na to, že to přesně otevírá potom spoustu dalších otázek, jakým způsobem zacházet s těmi preferenčními hlasy, jakým způsobem upozaďovat regionální organizace, které se nám nelíbí, kde jsou nějací odbojáři proti nám, tak je tam prostě nepustíme do toho parlamentu, nebo tam vytáhneme toho nám loajálního kandidáta, který sice byl někde na chvostu, nedostal žádné preferenční hlasy, ale my ho tam prostě můžeme vytáhnout. To je prostě celá řada věcí, kterou otevírá tahle diskuze. Oni jsou teda přítomni i v tom druhém návrhu, protože i tam je to druhé skrutinium, nebo nicméně tam přece jenom to není až tak silně dostoupeno jako v případě jednoho volebního obvodu. K tomu druhému návrhu se dostaneme. Má teda nicméně ten jeden volební obvod nějaké jasné výhody? Teď jsme teda slyšeli celou řadu nevýhod a rizik. Nevím, jestli jasné, o nějakých asi lze přemýšlet, ale ono je to nakonec vyvažování hodnot. Ono je to, jako zcela jistě jasnou výhodou je ta proporčnost ve vztahu k politickým stranám, to konec konců zaznívá od ústavního soudu a to nelze zpochybnit, to je prostě matematicky tak. Asi by šlo přemýšlet o tom, že volič má jako větší výběr, ač to asi není nějak silný argument. Možná to srovnání se Slovenskem je zajímavé v tom, že Česká republika má dvě komory, takže jakoby věci, které se dějí na Slovensku, tam nemají ten korektiv, který by třeba v České republice měly. Ale ač se snažím tyhle ty výhody jmenovat, a už jsem to v jedné diskuzi dělala, ale opravdu pouze pro účel té diskuze, tak já naprosto souhlasím s tím, co zaznělo, že to jako není to lepší řešení, protože pak v tom vyvažování hodnot, jako ta hodnota těch volebních krajů a té regionality a vůbec nějaké vnitrostranické dynamiky i té zvyklosti, že se to tak prostě děje. Jo? Jakoby volební systémy, stranické systémy se ovlivňují a já myslím, že je moc hezké vidět, jak slovenské politické strany prostě fungují na jiných principech, než fungují české politické strany. Takže díky tomu jednomu volebnímu obvodu. Díky tomu jednomu volebnímu obvodu. Jo? Takže ta změna by znamenala mnohé další změny a já si prostě myslím, že pokud umíme udělat volební systém, nebo umíme, pokud někdo umí, pokud ta poslanecká sněmovna se senátem umí udělat volební systém, ve kterém odpoví na ty obavy ústavního soudu a zaručí větší proporčnost a dá se to a ukazují to tyhle ty návrhy, které jsou jakoby na stole, tak není důvod se zbavovat těch krajů. Není proto prostě rozumný důvod. A není proto hlavně podpora na té politické scéně. Pokud teda se na to podíváme, tak pokud se nemýlím, tak ten jeden volební obvod podporuje tedy pouze hnutí ANO a tak jako vlažně ČSSD a nevím teda o někom dalším, nevím teda, přiznám se teď, nevím jestli SPD. SPD taky. SPD se k tomu asi bude podporu hlásit. To má u těch, jakoby to je přesně ano. Ono, má to podporu u těch politických stran, které mají silného lídra a které si jako malují to, že by jim mohlo pomoct, pokud by ten volič viděl těch 200 jmen a kroužkoval by prostě jako celorepublikově. Jo? Tam ten důvod je zcela zjevný. Nicméně, a teď se samozřejmě pouštíme do spekulací, ale může projít návrh, který bude blokovat předseda hlavní vládní strany, jakkoliv vlády menšinové, jakkoliv ve velmi komplikované pozici, jakkoliv v menšinovém názoru. A případně pod otázka, myslíte si, že Andrej Babiš to skutečně bude prosazovat ten jeden volební obvod na sílu, řekněme, že bude na tom skutečně trvat, byť ví, v jaké situaci a ví, že většina té politické scény je proti.
Jestli tedy můžu, já myslím, že jako není v ničím zájmu, aby volební zákon nebyl vůbec. Takže bych nečekala, že to bude přes mrtvoly, doufám. Myslím si, že nakonec, jako když se bude blížit ta lhůta, nebo jako ten termín, ve kterém je dobré ten zákon mít, nebo je nezbytné ten zákon mít, tak se snad ta politická dohoda najde, protože jako ono to nemá řešení. Jo? Mluví se o tom, jestli by tedy ty volby proběhly a pak by to jako spočítal Nejvyšší správní soud, nebo jestli by vůbec neproběhly, což podle mě prostě jako není vůbec možnost, nebo jako nerada bych o tom vůbec jako filozofovala, co by se stalo. No. I když. Já mám pocit, že poslední rok nás naučil, že heslo doufejte v nejlepší, připravte se na nejhorší, je velmi praktické. Ano. No, takže není to v ničím zájmu a nakonec, i když jsme mluvili jako hodně o zájmech těch jednotlivých stran a o tom, že každý vlastně přichází ze zcela jiné pozice nebo relativně jiné pozice, tak nakonec to, co mají všichni společné, je, že je lepší mít volební zákon, než volební zákon nemít. Mm-hmm. Souhlasíte, půjde nebo nepůjde Andrej Babiš přes mrtvoly? Tak on prostě při nejmenším v Senátu přes žádné mrtvoly nemůže. Jo? Tím, že prostě s tímhle zákonem musí souhlasit obě komory, tak jako to, myslím, že ty karty jsou v velké části rozdány. A já si myslím, že on nakonec, tam je spousta dalších bodů, o které on bude mít zájem. Jo? Protože na druhou stranu pro něj je zajímavá i ta přeci jenom trochu menší míra proporcionality, kterou u těch 14 krajů při nějaké kombinaci s přepočítávací metodou může plodit. To znamená, že on může mít šanci, kdyby vyhrál, nebo každopádně jako strana, která má na 20%, tak bude určitě se snažit přece jenom o nějakou menší míru proporcionality a to pro něj nakonec může být zásadnější věc, než to, že bude jeden volební obvod. Ano. Přesně tak. Když se teda podíváme na ten druhý vládní návrh, a teď já se tedy bez mučení přiznám, že se dostávám, že vstupuji pro sebe na velmi tenký led s nejrůznějšími metodami a kvótami a trošku, abych to odlehčila, tak se připadám jak v nějaké Zimmermanově hře, kdy se snažím si teda zapamatovat Hagenbach, Bischoffovu metodu a nějaké kvóty. Nicméně, abych se tedy vyhla tady velmi trapně tomu, že se úplně neorientuji v těchto otázkách, tak vás asi poprosím o hodnocení toho druhého vládního návrhu. Takže tam teda se počítá s těmi 14 kraji, nicméně je tam tedy ta kvóta. Teď se přiznám, nevím, jaká to je ta kvóta. O ty kvóty nakonec tolik nejde. Jde o ty kvóty. Hareova kvóta. Jde o ty kvóty samozřejmě a to já ráda přenechám tady jako kolegům, kteří o tom ví mnohem víc, ale podle mě, co je důležité, je ta verze toho, k čemu slouží to druhé skrutinium a jakým způsobem se vlastně rozdělí ty hlasy, které lze říct, že ten dnes zrušený systém vlastně nechal bez jakéhokoliv započítání, tak vlastně to je ta důležitá otázka. Jestli vlastně, jakým způsobem se to vrací do krajů a tohle nakonec je to, na čem ty jednotlivé politické strany mají zájem a na čem vlastně bude ten spor v případě, že se dohodnou na těch 14 krajích. Jo, jestli budou jakoby spíše fandit té co největší proporčnosti těch stran nebo co nejlepšímu zastoupení krajů nebo co nejlepší jakoby předvídatelnosti toho systému, aby ten volič věděl, co dělá, aby věděl, koho volí, jestli může svou volbou jako pomoct pouze lidem a kandidátům ve svém volebním kraji, nebo třeba se může stát, že svým rozhodnutím vlastně pomáhá své straně, ale v úplně jiném volebním kraji. Tohle jsou ty otázky, které jsou podle mě mnohem důležitější, než to, jestli ta řada je 1, 2, 3, 4 nebo 1, 3, 5, 7. Ale tohle si taky ráda nechám vysvětlit od politologů. Ano. Takže vládní návrh číslo 2 a co v něm co si o něm myslíte, jestli teda případně toto není ta cesta, na které by se ty politici mohli dovolnout. Zachování 14 krajů a pokud se tedy nemýlím, pokud jsou správné informace kolegů novinářů, tak ten návrh neřeší ty koalice. Takže tam ještě tedy nevíme, ale tam se zdá, že ta shoda na tom, že by to bylo 7, 9, 11 se zdá být celkem univerzální, takže to asi tuto věc máme vyřešenou a teď jde tedy o to přepočítávání, jak už bylo řečeno.
Tak co se týká toho přepočítávání a matematického vzorce, tak když se snažím s politiky nebo s voliči hovořit, tak říkám, že české volební systémy jsou v některých momentech zbytečně komplikované a zavádějící. Nejhorší je to v komunálních volbách. A ve chvíli, kdy v tuto chvíli bych se snažil nějak napravit volební systém do poslanecké sněmovny, tak bych se snažil jít cestou odstranit zbytečnou komplikovanost, nenechávat tam nějaký prostor, který může se zachovat jinak, než dopředu očekává. Takže proto z toho také nejsem jako úplně nadšený, protože to, co tady už zaznělo, tak prostě volič jde, odevzdá svůj hlas a neví, co se s ním děje. Neví, jestli v tu chvíli podporuje svoji stranu v tom svém volebním obvodu nebo v druhém skrutiniu někoho jiného. Měl bych vědět, komu hlas odevzdávám a komu ten můj hlas pomůže k mandátu. Z toho důvodu je mě tak trochu líto, že nepřišlo k napřetřes varianta volební obvody nebo vlastně volební kraje v úrovni NUC 2, tak abychom odstranili ty nejmenší volební kraje, které jsou, a přistoupilo se k co nejjednoduššímu a nejelementárnějšímu převodu hlasu na mandáty za zachováním proporcionality, aby se vyšlo vstříc výstupu ústavního soudu. V tuto chvíli se tam objevuje prostor, který nedokážu přesně laicky popsat, ale může tam vzniknout prostě nějaký vedlejší produkt právě v tom, co tady bylo, jak to druhé skrutinium, komu pomůže, kde, jak a co se s tím mým hlasem stane. V tom vidím prostě docela velkou slabinu. Rozumím vám správně, že vidíte prostor pro nějakou případnou manipulaci nebo účelové nakládání takhle s těmi hlasy? Ano, nechci říct, že to je přímo manipulace, ale v tu chvíli je otázka. Mám-li na kandidátní listině v tuto chvíli jasné pořadí, jasná jména, vím, kdo bere mandát, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý v pořadí, kdo je první náhradník. Kdežto ve chvíli, když ty mandáty postoupí do druhého skrutinia, které bude nějaké celostátní, a nebude tady nějaká celostátní kandidátní listina, bude o tom rozhodovat stranický sekretariát, bude tady nějaká další prostě druhá listina o těch mandátech, kterou voliči uvidí, jaký uvidí, jak se povede ta kampaň, protože zatím jsme byli prostě dopředu jasně připraveni na to, že v rámci volebního obvodu mám seznam lidí, vím, kdo tam je, vím, kde bydlí a vím, pro koho hlasuji. Což v tomto případě je prostě upozaděno. Ono, samozřejmě, že existuje určitá míra variability i třeba v těch kvotách. Jo? Jsou kvoty, které dokáží rozdělit na úrovni krajů větší počet mandátů než jiné. Za což, tudíž do toho druhého skrutinia jde méně mandátů. Za to bych se určitě přimlouval. Jo? To znamená maximálně ty mandáty nechat v krajích. Už jenom z toho důvodu, aby právě aspoň ty středně velké kraje, v nich se rozdělovala většina, drtivá většina mandátů v tom daném kraji, protože při použití některých kvót, a myslím si, že i té právě vládně navrhované, tak se může stát, že prostě ve druhém skrutiniu bude 60-70 mandátů, to znamená vlastně nějakých 30 nebo 35% mandátů, to je prostě obrovské množství. A teď si představte, navíc zase tady bude určitá míra disproporcionality v tom, kolik procent mandátů těch malých stran se bude rozhodovat v tom druhém skrutiniu. A ty malé strany se tak velice rychle vlastně z demokratických mohou stát jakoby stranami centralistickými paradoxně, jo? Protože najednou to budou formace, které prostě bude ovládat ten sekretariát víc než u té větší strany, kde přece jenom větší část se rozdělí na úrovni toho kraje. Takže určitě bych se snažil minimalizovat počet mandátů, které postupují do druhého skrutinia. Čímž na druhou stranu, ale se budu trošku možná zase jako dostávat do sporu s tou proporcionalitou, a na druhou stranu i tam zase lze v tom druhém skrutiniu zvolit metodu, která prostě povede k co největší míře proporcionality. Takže jako bude to tenhle prvek, to, že tam bude mít dvě skrutinia, tak určitě ten systém zesložití. A já souhlasím s kolegou, že čím jednodušší systém, čím prostě jednoznačnější přesun od hlasů k mandátům, tím je to lepší. Tím, že prostě my musíme dodržet tu míru proporcionality, chceme zároveň zachovat kraje, tak budeme muset volit nějakou kompromisní variantu mezi oběma těmi vlastně pohledy.
Můžu jenom dvě krátké poznámky k tomu, co zaznělo. Já bych tedy jako oponovala těm krajům NUTS 2. Pokud říkáme, že ty kraje mají nějakou hodnotu sami o sobě, tak si spíš myslím, že má smysl to rozdělovat v těch 14. Jo? Jakoby pokud jim přikládáme hodnotu, pokud je považujeme za tradici a za zvyklost, tak si myslím, že se to dá udělat i v těch 14, ale je to věc názoru. Druhá věc, podle mě jako musí existovat ta celostátní listina pro to druhé skrutinium. Jo? A tím limitem je samotná ústava, která říká, že mandát vzniká zvolením. Takže to, co se třeba dělo v 90. letech, že se až pak jakoby přidělovaly ty mandáty a že prostě jako strana si vybírala, kdo tedy ty mandáty dostane, podle mě by opět jako naráželo na ústavu a na protiústavnost. Takže asi vlastně já vidím dvě možnosti, ale opět neříkám, že jich nemůže být víc. Jedna je nějaká celostátní kandidátní listina pro druhé skrutinium a druhá možnost je nějaký jako zcela předvídatelný způsob, kterým se řekne, že třeba jako ti kandidáti, kterým to nejtěsněji uteklo v těch krajských vlastně v těch krajských volbách nebo v těch volbách v rámci volebních krajů, tak ti by byli v tom pořadí. Ale musí to být předem dáno, nemůže se to určit až po těch volbách. Aby to bylo, aby s tím voliči byli srozuměni s těmi pravidly, za kterých, co se bude dít s jejich hlasy zejména, nebo... Voliči tuhle drobnost třeba stejně nepochopí, takže ten argument je spíše takový, aby mandát opravdu vznikl zvolením. Jo, jako tenhle ten detail, koho jsme tedy zvolili, to podle mě ten volič stejně neví v tu sobotu odpoledne. Ale musí to vědět jako kdokoliv, kdo se to dozví i sám tím, že si to spočítá a ne tím, že bude čekat na nějaké rozhodnutí stranického sekretariátu, koho tedy vyberou. To podle mě to už by jako neunesl ten ústavní pořádek. Ano. Já vůbec si říkám, do jaké míry vlastně běžný volič sleduje tyto otázky a do jaké míry skutečně to má vliv na jeho rozhodování, což v žádném případě nemyslím nějak elitářsky přehlíživě, ale on ten systém opravdu není úplně snadné se v něm vyznat. Na tohle má pěknou odpověď pan docent Lebeda, který říká k smartphonům, nemusíme vidět, co se v nich děje na úrovni techniky. Důležité je, že víme, co to dělá, když tam něco mačkáme. Jo, a podle mě úplně stejně je to s volbami obecně. Asi je fér, aby ten volič věděl, jak jeho voličské chování bude pak vypadat v těch výsledcích voleb. Asi nepotřebuje jako umět počítat jednotlivé volební kvóty nebo dělitele. Bych si tak myslela. Případně nakládat s mojí nově oblíbenou Hagenbach-Bischoffovou metodou. Já ještě tady mám jeden citát, je to z textu Hospodářských novin, kterým řekl zdroj z ministerstva vnitra, dobře informovaný zdroj, cituji, v reálu to bude tak, že vláda projedná dvě varianty podle zadání Andreje Babiše, ve sněmovně se k tomu přidá lidovecký návrh a pak z toho vznikne jeden kompromisní. Já vlastně, když čtu ten citát, tak to není asi nějaká úplně exkluzivní informace, je to víceméně asi zhodnocení toho, co by mohlo nastat. Tak co si myslíte, že nastane? Já vím, že to je taková ta novinářská otázka věštění z křišťálové koule, nicméně na základě znalostí politických stran, z toho, jak sledujete tu debatu, tak myslíte, že tato cesta, že se prostě dají ty tři návrhy dohromady a vybere se z nich nějaké kompromisní řešení, nějaká kombinace těch nejrůznějších tedy variant? Já třeba doufám, že ne, jo, protože zrovna tohle je tak technický návrh, že dělat nějakého jako nějaký slepenec vlastně vůbec nemá smysl. Jo. Ono to, myslím, už zaznělo v tom, že vláda to chce mít pod kontrolou. Já jako chápu ten důvod, proč. Protože tohle potřebujete mít jasný cíl, vědět, čeho chcete dosáhnout, jak jste si ve vyvažování těch hodnot a jednotlivých možností toho volebního systému, co jste si vlastně vybrali, a pak se k tomu přizpůsobí ten matematický model. Jo. Jakmile se to začne takhle jako míchat, tak mám trochu obavu, jestli to jako někdo vůbec bude schopen sledovat, co ten volební systém vlastně bude dělat, takže toho bych se trochu bála, což neznamená, že to tak nedopadne, ale já moc doufám, že nikoli. A možná pak hrozí to, o čem mluvil třeba Ladislav Mrklas, že ten slepenec nás znova dovede k ústavnímu soudu, který to znova posoudí, jestli teda skutečně ta změna pravidel odpovídá tomu, co tedy on rozhodl. No, doufejme, že nikoli, protože to je problematické, pokud se mezi tím zvolí ta nová poslanecká sněmovna a budeme se zpětně koukat na to, jestli ten volební systém byl nebo nebyl v souladu s ústavou, to taky asi není situace, do které se chceme dostat. Hmm. Slepenec tedy asi nechceme, nicméně není riziko, že to tak skutečně dopadne nakonec.
Tak já si možná už trošku naznačoval, podle mě v tom jako klíčovou roli samozřejmě bude hrát na jedné straně, ano, vzhledem ke svém postavení ve sněmovně, a na druhé straně v tom bude důležitou roli hrát, pokud se udrží a pokud přijde se společným návrhem ta koalice Spolu. A podle mě vlastně její kompromisem tady těch dvou návrhů, ke kterým samozřejmě budou chtít nějakým způsobem dotáhnout asi i Piráty a Starosty z důvodu, aby zbytečně tady nedocházelo k nějakým třenicím, anebo právě, aby se tam neotevíral ten prostor pro nějaké napadání ústavního soudu, nebo případně využívání v tom politickém boji, tak já si skoro myslím, že na půdory jsou vlastně těch tří největších hráčů momentálně, těch dvou koalic, a ano, takže se najde nějaký kompromis, jestli si tam svoje uhrají potom ještě jiné politické strany, to je velká otázka, někdy nějakým dílčím způsobem asi možná ano, ale myslím si, že ten základní půdorys bude tenhle a výsledkem bude to, že to nebude úplně extrémně proporcionální podle mě pak už jsou to niance, ale mě v tom samozřejmě zajímá i to, o čem jsem hovořil, to znamená, co se bude v tom druhém skrutiniu. A tam se teda trošku bojím, jo? že tam si svoje spíš možná právě odehraje Babiš a tak dál, protože to bude podstata toho kompromisu. A možná bude obtížněji veřejně kontrolovatelná vzhledem k tomu, jak komplikovaná otázka to skutečně je, jak tady vyplývá i z naší debaty. Michal Pink by rád byste něco dělal. Už tady to všechno zaznělo, prostě ten kompromis tady vzejde z těch tří nějakých hráčů a osobně opravdu jako nejsem nadšený z druhého skrutinia návratu do 90. let, kde může dost technikálií způsobit něco, co jsme si, doufám, už odbili a nechtěli jsme se k tomu vracet. Tak, já jsem se podívala do debaty pod živým vysíláním této debaty na Facebooku. Zda tam nejsou nějaké otázky k Hagenbach Bischofově metodě a ku podivu nejsou. Je tam pouze, ani možná to nebudu zmiňovat, co tam tady skutečně je, prostě tam nejsou žádné otázky, takže budeme pokračovat dál v té debatě. Nicméně už bych tý směřovala, abychom vás neunavili a naše diváky, ale vlastně jeden zásadní aktér zde ještě nebyl dostatečně prodiskutován, takže to bych ráda napravila, byť už zde byl zmíněn, a to je prezident. Jak si myslíte, že prezident Zeman vstoupí do celého toho procesu? Já tady zmíním jeden citát Marka Bendy, poslance ODS, který nám do respektu řekl před časem, cituji, normální prezident by s námi už asi jednal, snažil by se moderovat jednání a dohodu vlády, sněmovny a senátu. Miloš Zeman se neozval, netušíme, co si o práci na novele myslí, řekl. Takže moje otázka tedy zní, měl by prezident tu debatu moderovat, jak říká Marek Benda, a případně opět věštění, nicméně, jak si myslíte, že prezident do celého toho procesu vstoupí, protože on může mít potenciálně nějaký destruktivní roli v tom dohadování, nebo bude konstruktivní prezident? To je těžko soudit v tuto chvíli, ale nepředpokládám, že v momentě, když tu vznikne dohoda politických stran na nadcházející sněmovní volby, které prezident sám vyhlásil, tak, že by se stavil na zadní a že by šel proti tomu. Na druhou stranu samozřejmě ten citát jako uhodil hřebíček na hlavu v tom směru, že obzvlášť, protože prezident byl kritikem toho rozhodnutí ústavního soudu, tak mohl velice pěkně nahnat body, kdyby se stal tím hybatelem toho kompromisu. Ale to se obávám, že je prostě už dneska mimo jako rámec uvažování stávajícího prezidenta, což je spíš k jeho škodě a z hlediska politické scény. Možná by to do určité míry mohl pomoct, pokud by ten jeho postup byl konstruktivní, pokud by tam přišel s nějakými návrhy, ale to je prostě takové, kdyby, nestalo se, a myslím si, že se tím zároveň už do značné míry i vyautoval z toho,
z toho procesu a může tak jako někde to po straně kritizovat, možná i jako v hlavním proudu, ale nic moc zásadního proti tomu vlastně dělat. Já se teďka uvědomu, že jsem možná mohla zmínit, nebo nebyla jsem úplně přesná, že prezident do toho procesu nevstupuje. Vybavuji si, že před časem nebo před několika dny, když se sešel s šéfem Pirátů Bartošem, tak o tom mluvili spolu, tedy mezi čtyřma očima. Ale myslím, že přesně jak říkáte, že v tom citátu, nebo to, co říká Marek Benda, tak on tím asi myslel spíš jako opravdu vstupovat jako důležitý aktér do té debaty a svolávat možná nějaká široká jednání, nějak tu debatu skutečně moderovat. No to je totiž jeho role, že jo? Moderovat debatu je rolí prezidenta republiky v parlamentní republice a já myslím, že je smutné, že jsme tak skeptičtí a že máme tak nízká očekávání, že jediné, co nás napadá, je, že to snad jako nebude, že nebude destruktivní, jo? Protože on by měl být proaktivně konstruktivní. Podobně jako Marek Benda to glosovali můj oblíbený ústavní právník Jan Kysela, který to ale říkal sarkasticky, tak škoda, že ústava nemyslela na nějakého hráče, který by to mohl moderovat a vlastně pomoct v situaci, kdy myslela. Ty strany... Jo, a to je přesně ono. Ústava na to myslí, ale my už jsme se nějak zvykli, že to, na co ústava myslí u prezidenta republiky, že už se s tím nedá moc počítat, takže v tomhle ohledu určitě, jako co se týče ústavy a ústavních očekávání, tak jeho role, právě když to vypadá tak, že tam hrozí nějaká blokace nebo právě když jsou tam ty obě komory, které jsou teď stejně důležité, tak roli hlavy státu je vlastně moderovat tyhle ty diskuze. Já jenom pro pobavení, i když možná ne tolik pro pobavení, přidám, že my se v Respektu snažíme pomocí žádosti na základě zákona 106 o svobodném přístupu k informacím zjistit, co pan prezident aktuálně vlastně dělá, protože my trošku někdy nevíme úplně, co přesně dělá, nicméně tu debatu tady úplně nemoderuje. Tak, já bych už asi to směřovala k závěru a vlastně mi zase napadá klasická novinářská otázka, bychom to tak nějak uzavřeli, že jedna z těch obav, a tím se vracím na začátek, jedna z těch obav, která směřovala k tomu načasování toho rozhodnutí, byla, že je na to málo času, na ta nová pravidla, že se to nestihne, že jsme zaměstnáni covidem, dalšími otázkami. Tak co si o to myslíte? Nic jiného asi nezbyde našim voleným zástupcům, než se dohodnout. Tak jak jsem říkala, není v ničím zájmu, aby se nedohodli, takže teď asi platí ono okřídlené, kde je vůle, tam je cesta. Takže teď je důležité, aby byla ta vůle. Bude vůle? Tak možná... Určitě se nějaký kompromis najde. Jediné, které z čeho mám opravdu obavu, aby to nebyl kompromis pouze na ty jedny volby, nebo možná na dvoje, a ty druhé, když nedopadnou, tak jak si někdo představoval, tak šup s tím k ústavnímu soudu a pak se dějí vůle boží. Doufujeme, že takto to nedopadne, že pokud to bude kompromis na úrovni těch tří velkých hráčů, kteří asi nějakou chvíli zůstanou většími hráči, takže snad na ten volební systém přežije další. Myslím si, že návrh se podaří připravit, bude na stole. No a podle toho, jak se zachová voleb a co z něho vzejde, tak uvidíme, jak se s ním bude nakládat dál. To si myslím, že bude pro něj nejdůležitější, jaký reálný výstup, i třeba z hlediska počtu stížností, i třeba z hlediska počtu nějakých možných volebních podvodů, nebo já nevím čeho, tak podle toho se potom uvidí, co s ním bude prostě dál. Takže se případně sejdeme v knihovně Václava Havla na podzim, abychom probrali, co se stalo. A já teda musím, že doufám, že už se tady opravdu na podzim sejdeme osobně i s vámi, kteří se sledovali naši debatu. Takže poděkuji tímto mým hostům, Michal Pink, Ladislav Mrklas a Zuzana Vikarská. Děkuji vám, že jste si našli čas. Bylo to nesmírně zajímavé, díky ještě jednou. A jak už jsem zmínila, hodně zdraví všem, pevné nervy všem a doufám, že se tady zase někdy uvidíme. A ještě jednou doufám, že se tady brzo uvidíme osobně. Mějte se hezký večer. Hezký večer.